Dámy a pánové, naším dalším hostem je moje milá kolegyně Sabina Rebundová. Sabina Rebundová, každý ví, že je česká herečka, ale my jsme se teď potkali i při spolupráci, což pro mě bylo milý setkání, protože jsme se potkali na Saxáně. Pro mě to bylo taky milý setkání. No. A já vždycky, já jsem poměrně stydlivý člověk a když jsem si dodávala odvahy při příchodu, před příchodem sem, tak jsem si představovala při té děkovačce závěrečný, jak tam po čtyřech přicházíš po kolenou a Ivanka, tak jsem se tak posilňovala, jak se říká, že si máš představovat, když máš trému třeba s učitele, jak si ho někde v koupelně, tak já jsem se zase představovala tohle tu situaci. Jo, jak tam tak mě to uvolňovalo. Ne, ale my jsme se poznali při Saxáně, kde Sabina má velmi, velmi těžkou, ale velmi, velmi krásnou roli, kterou hrála Helena Růžičková, což jsem si v duchu říkal, to je výzva výzev. A musím za sebe říct, že Sabina ji splnila nad moje očekávání. Hraje to krásně a hraje to s brilancí, pevnosti a řekl bych i toho stylu komiků, jako byla Helena Růžičková. Opravdu mě to nadchlo a myslím si, že Sabina, no tady vidíte. Já mám dokonce dvě role v tom představení. Já hraju ještě tu roli, co hrála Sterinka Zázvorková. Ano. Ale tohle to je ta krásná scéna. No ale tohle je strašně těžký. Je to těžký. Protože tam zklamat lidi je snadný. No. Tím je to strašný. No tak jsem Sabinu trochu poznal. Všim se si, ona je taková všetečná. No, ona jako, když se zkouší, tak Sabina si to natáčí třeba. A pak jsem zjistil, že tomu i rozumí docela. No tak rozumíš tomu docela. Myslíš techniku? No. No, tak já jsem tohleto doma vyprávěla dětem a zvlášť syn se strašně smál, protože já jsem říkala, víš, ten Honza Kraus se mnou mluvil o těch technických věcech a vypadalo to jako, že si myslí, že tomu rozumím a on se jako popadal za břicho, že to tak vůbec není. Tak možná, že to u mě předstírám. Ne, on to no tak on je nějaký přepjatý na techniku. On bude ještě asi, dál asi, no. Asi. Ale takhle já to bral, takhle já jsem u hereček zvyklý, že oni jako v tomhletom nejsou takto. A mě to mile překvapilo, že si věděla o těch objektivech a takový. A, no, tak jako takový. Já jsem před, taky než se mi narodili děti, tak jsem se přiblížila z druhé strany k té profesi, protože jsem sama něco napsala, dokonce i zrežírovala. Takže mě tyhle ty technické věci trošičku, jakoby, ráda bych se v nich zdokonalila. Takže počkej, teď ale ty toho děláš tolik, že ve všem se nebudeš moc dokonalit. Projdeme si jenom, co všechno to děláš. To je moje uchylka, ta roztříštěnost trošku, no. Není, no tak ono je to jako něčím správný, protože o to je člověk bohatší. A tak hele, hraješ jako herečka, to si vystudovala, režírovala si, napsala si něco, fotíš, Vaříš? Tam už jsem vyhořela. To už jsem předala synovi. No, a co ještě děláš? No, já jsem víkendová selka, všude víkendová říkám. Víkendová selka, to znamená na chalupě. Na chalupě makám, tam dělám všechno, protože dneska sehnat řemeslníka, tímto bych, já jsem, jako bych se ráda zažádala tu svojí přítomností dneska kontakty, kdyby někdo se nabízel jakýhokoliv řemeslníka, zapisuju. Počkej, na co ho chceš? Na všechno. Já potřebuji všechny elektrikáře, zedníky, už mě to nebaví to dělat všechno sama. Jsi dělala elektriku sama? No, to je jediný, k čemu ještě jsem jakoby nepřikročila, ale jako tluču ploty. Teď se chystám, jestli nám zavřou. Michal David se nabízí. Ne, já že dělám. Aha. Já dělám kamarádům hodinovýho manžela, takže určitě rád. Jako. Takhle, ale Michale, to bude možná vaše představa hodinovýho manžela. No jasně. já jsem tady. On to má být řemeslník, víte? No to, ale to já jsem šikovnej právě. Já jsem chtěla říct. On je šikovný a zaspívá vám ještě. No, tomu ještě. Já jsem chtěla říct v úvodu, že my se už známe, a vy to o tom nevíte, ale my se známe ze sprchy, protože právě
vaše písně. Potkal jsem tě jednou v dešti, to je jako velice často u nás na repertoáru. A to si zpíváte ve sprše? To si zpívám já ve sprše a v autě. Ale kam to i s tím vaším typickým nazálem, nebo jak se... No. A jako baví mě to. Je, to tak... No tak já mám chvíli něco popravit. No, tak se domluvím. Tak může nařezat dříví a k tomu zpívat tuhle písničku. No, to bude. No, ale tak, co Sabino, scháníš? Truhláře, elektrika? Truhláře teď mám slíbenýho. Ten no, už ale dlouho dveře potřebuji nový udělat, takový jako vstupní. Na chalupě. Ty mají nějaký problém. Pak jsem teda nejspolehlivější nějaký pan František, ten mi vyvez septik nedávno. Ten jediný zareagoval jako bystře. A to byl velký problém. Počkej, ale jako zareagoval, to mě to vysvětlí, tak ty je obvoláváš a oni Já je bombarduju SMS-kama, oni nereagují. A tomuhle už jsem psala, musíte přijet, už plaveme, zatím jenom v mydlinách, z pračky, ale bude se to zhoršovat. Takže to jsem ukecala, ale... To se mu nedivím, že přijel. On bydlí blízko někde? No. Ne, ale... Hned vedle. Byl laskav. No takže potřebuješ truhláře. Ano, truhláře, potřebujeme nějakou elektrika. Postel vyrobit pro syna, ten už narost, takže už se nevejde do té klasické postele dvoumetrový. Elektrikáře vždycky, pak jsem taky předělávala nějaký kotel a to je jako problém. Ty jsi ho předělala? Já ne, ale potřebovala jsem ho předělat. Ale zase to musel být ten, co dělá i ty trubky, i ten kotel, no je to opravdu složitý. Počkej, a čím tam topíš, tom kotli? V tomhle elektrikou. No, potřeba jsem elektrický napojený na ty trubky, na to topení. No tak kotel by měl být vždycky na trubkách. No, nějaký. No. Ale tenhle byl elektrický a ty jsi to vyndávala z dřevěnýho nebo co? Ne, jenom vyměnit nefunkční za další kus. No. Ale... No, tak ty potřebuješ truhláře, elektrikáře a víc nepotřebuješ. Ne, já zahradníka úplně všechno. Já to dělám, já dělám všechno sama. Nikdo nechce pracovat, já si to neumím vysvětlit, ale nebo já takhle, jsem nějak neschopná. Takhle, platíš je za to? Ano, já dokonce ani za peníze nechtějí pracovat. Já nevím, možná špatně hledám. A kde to je krajově, jenom přibližně? Jižní Čechy. Tam je plný řemeslníků. No, asi špatně hledám, nebo já nevím, nebo se takhle, Michale, vy byste se hlásil na co? No klidně na ten kotel. No prosím. Ten je jedinej opravený snad, ne? Mám jedinej nový, já potřebuji... Možná proto se hlas. Počkej, ještě mě řekni, pěstuješ tam nějaký, nebo chováš tam nějaký zvířata? No já jsem velká pěstitelka právě, já pěstuju. Byly doby, kdy jsme s maminkou na tom ještě byli ještě hůř, byli jsme na tom ještě hůř, takhle to přesně řeknu, protože ona to sama teď formuluje, takže chudinka Sabinka to po mně převzala, tu zahrádku. Aha. To jsme pěstovali ještě chřest a čekanku a tak jako opravdu hodně. Ale teď máme ty rajčata, švestky a... takový ty běžný no, tak věci, cibuli, česnek. Jo, baví mě to, je to takový relax, jako tam tak jako no. Si přemýšlím. My to vždycky s Ivankou vysadíme a... A nic? Tak když jsme to udělali poprvé, tak Ivanka, když dělala ty sazenice, tak tomu chodila každý den říkala, co je, dělejte! Ale já jsem teď ještě si vzpomněla... My máme jednu společnou zálibu novou. No. Ivanka mi vyprávěla, že jezdíš na paddleboard. Ano, začal jsem letos. No. A já jsem ti chtěla říct, že jsem na tom hůř. Jo. Protože Ivanka mi popisovala, že ona na tom samozřejmě krásně stojí už. No, krásně. Ona si myslí... že je mis rybník, jako... Ale vypadá to, že se vrací z rehabilitace. Ale tebe popisovala jako v té fázi vývojový člověka jako před tím zpříjmením, jakože... Ne, tak já jsem se chtěl postavit, to se nedařilo. Zaprvé mě zaskočil nějaký stařecký třás. To prknou. Ty nohy začaly dělat, že tohle Honzo ne. Takže jsem si natáhl svoji nádhernou achilovku ještě. Ty. A když jsem pak spadnul do vody, tak Ivanka se tak smála, až padla taky. Tak to... Takže já jsem říkal, jestli chceš super srandu, já se můžu nechat porazit autem. Tak já u toho radši jenom sedím. Já taky. A takhle mistrně jako pár No já jí říkám, jako indiáni a jedu. No, no. To je nádhera. Vypadám jako takový utahanej inčučuna. Tak paddleboard, to je teďko hit sezóny. Paddleboard je, to máme společný, no tak si pak, když tak budeme moct udělat nějaký závodíček.
Hrála si tenis dřív, že jo? No hrála jsem tenis, když začaly děti hrát, tak mě to chytlo, vzpomněla jsem si na svoje mládí dětství, tak jsem začala hrozně trénovat. Pak jsem zase měla hrát ve filmu na koni, tak jsem musela ten tenis odložit a trénovala jsem na koni. Jsi hyperaktivní. To mě nikdy nenapadlo, ale... Já myslím, že by se s tím dalo něco dělat, ale... Třeba mi někdo poradí. Ne, to je to nejkrásnější, co může být. Žiješ naplno, tak to má být. Sabina Remundová!